Vítejte u dalšího extrémně výkonného počítače, tentokrát se bude jednat o herní počítač s úplně novým procesorem Intel i9-9900K, což je první 8-jádrový 16-vláknový procesor na mainstreamové platformě Intelu. Pokud by vás zajímalo, proč je tady tato krabička a takhle procesor, tak je to kvůli tomu, že momentálně nejsou ty procesory, které jsou v plném prodejním balení dostupné. Takže tohle to jsou procesory, které se prodávají jako takzvaný tray, prostě je to bez toho, řekněme, ozdobného balení. A musím říct, že jsem fakt nespokojený, jak za poslední asi čtvrt roku nebo půl roku totálně klesla úroveň uvádění nových produktů, že Nvidia řekla, budou RTX grafické karty, potom se to skoro o 2 měsíce odložilo, potom Intel řekl, uvedeme nový 8-jádrový procesory a 14 dní na to prakticky nic v obchodech a ani nejsou pořádný balení. Takže myslím, že nějakým způsobem, tím, že moc není konkurence v některých odvětvích, tak si ty firmy začínají dovolovat věci, které jsou podle mě dost nic moc. Takže já, když jsem závislý na tom, že mi firma řekne, tenhle produkt uvedeme datum 1.1. a oni to uvedou 15.1., tak já jsem potom za blbce, protože zákazníkům říkám, 1.1. to budete mít dostupný a budu vám to schopný potom třeba týden na to vám to budu schopný dodat. Tak to je přesně problém těch procesorů, který se zdrželi zhruba o 14 dní. Já jsem zákazníkům řekl nějaký termín a potom jsem se musel omlouvat, že ne mojí vinou se dodání zdrželo. Tak jenom abyste takhle věděli, proč tady není ta krabička, mimochodem taková modrá, asi 12-stěná krabička, ukážu vám fotku, takže pokud se na YouTube už ji vidíte. Jinak, co tady bude, tím, že to je herní sestava, tak tady ten je GTX 1080 Ti, to je v současnosti druhá nejvýkonnější herní grafická karta, nad ní už je jenom RTX 2080 Ti a RTX 2080, ta je zhruba stejně výkonná jak 1080 Ti. Výhoda 1080 Ti proti 2080 je ta, že 1080 Ti má víc paměti, má 11 GB proti 8 GB, má stejný výkon a nemá žádnou nevýhodu, protože teoretická výhoda grafických karet RTX nebude ten ray tracing, zatím není nikde implementovaná. Další výhoda této karty je, že je něco levnější. Takže tohle to je v současnosti ještě pořád je to jasná volba v této cenové kategorii. Jinak je tady 32 GB operační paměti na 3 GHz. Potom tady máme 500 GB NVMe SSD, 2 TB pevný disk, DVD vypalovačku. K tomu se znovu vrátím. Furt mi lidi říkají, optické mechaniky nejsou vůbec na nic potřeba, proč to tam dáváš do té sestavy? Toto jsou sestavy, které si zvolili zákazníci. Pokud vy máte názor takový, že optickou mechaniku nepotřebujete, není nic jednoduššího, než pokud si u mě budete objednávat počítač, tak tam je zaškrtávátko, chci optickou mechaniku, nechci optickou mechaniku, vyberete nechci optickou mechaniku, máte to vyřešený. Nebo rozhodně nemůžete vy nadávat na to, co si jiný zákazníci vybrali, jestliže oni to potřebujou. Diváci nemají co říkat, že oni to vybrali špatně. Vyberte si vy sami to, co potřebujete. Základní deska, ta má nový chipset Z390, který právě byl vydaný spolu s těma procesorama. Na to, na její představení se potom koukneme ve videu zvlášť, to vám za chvilku na ní dám odkaz. A tady je 140 mm bezúdržbový vodní okruh a o napájení všeho se stará 650 W zdroj. Tak, teď se rovnou pustíme na osazování těch základních věcí do počítačové skříně. Takže optickou mechaniku, pevný disk, zdroj osadíme do počítačové skříně. Ještě bych vás chtěl upozornit na to, že mám i herní kanál, kde hraju zpravidla RPGčka nebo nějaký budovatelský strategie, to jsou takový moje nejoblíbenější žánry. A na tenhle ten herní kanál, ten se můžete podívat napravo nahoře. Budu rád, když ho začnete odebírat, mě to pomůže, vám to neuškodí. Ty komponenty, které budou přímo přimontované do skříně, je jedno, v jakém pořadí je teď přimontu. Takže budeme potřebovat přimontovat pevný disk, optickou mechaniku a zdroj. Já začnu například optickou mechanikou. Takže optická mechanika se osazuje tady dopředu. To fakt jednoduchý, jenom ji tam takhle vložíme. Teď ji přimontujeme šroubkama s jemným závitem, který jsou dodaný v příslušenství skříně. Tím bychom měli osazenou optickou mechaniku. Teď můžeme osadit pevný disk do tohoto šuplíčku. Je potřeba použít
dodaný takový gumový kroužky a potom dodaný takový šroubky s velkou hlavičkou. Takže do odpovídajících otvorů tady osadím ty gumové podložky a potom pevný disk těma šroubkama připevním. Teď se můžeme vrhnout na osazení zdroje. Zdroje osadíme ventilátorem dolů, protože počítačová skříň na všech nasávacích otvorech má prachový filtr, neboli celý spodek skříně pokrývá prachový filtr a stejně tak i vepředu před nasávacíma ventilátorama je taky prachový filtr, tady se dá vyndat, nebo tady se dá vyndat ten spodní. Takže zdroj osadím a přišroubou. Tím máme připravené všechno, co bylo potřeba namontovat do počítačové skříně a teď se vrhneme na osazení základní desky procesorem, paměťma a SSDčkem. Pokud byste chtěli vidět představení této konkrétní základní desky, můžete se podívat na video napravo nahoře. Teď začneme tím, že osadíme procesor. Takže typicky odklopíme páčku, připravíme si procesor, na procesoru identifikujeme zlatou šipičku, ta je tady. Stejně tak je šipička i na základní desce, mimochodem šipička je i na tom plastové krytce, je tam téměř jistě i na té kovové krytce vylisovaná a procesor osadíme šipičkou k šipičce. Teď to můžeme zakrýt a je to. Dále osadíme paměťové moduly, tadyhle se jedno do jakého páru to osadíme, buď můžeme do těch světle šedých, anebo do těch tmavějších, které jsou takovýmhle způsobem zpevněný. Zase to zpevnění je tam spíš z estetického hlediska a nějakého dojmu, než že by to bylo potřeba. Teď osadíme M2 SSDčko, osadíme do tohoto slotu, který má na sobě i ten chladič, když už tady je, tak to využijeme. Takže jako první věc odšroubuju šroubek, který drží ten chladič. Chladič se takhle odendat. Mimochodem je tady takováhle folie, taková krytka na teplovodivý podložce. Teďka je potřeba vzít ten distanční sloupek, který byl v balení základní desky a na požadovanou pozici ho dáme. Neboli pro nás je to ten 8 cm bod. Vezmeme SSDčko. Se tam musím podívat. Vložíme ho tam. A zase tím dodaným šroubkem SSDčko přišroubujeme. Vrátíme zpátky chladič. Přišroubujeme ho. Mimochodem se mi zdá, že to zase už asi nebude v tom videu. Ale zdá se mi, že ta teplovodivá podložka, která je ze spoda toho chladiče, je podle mě jako dost lepící. Takže já si myslím, že teoreticky možná bude nějaký problém, když to z toho budu sundovat. To asi vyzkoušíme, ne? Kdy jindy to vyzkoušet, než teďko. Nejlepší šance to vyzkoušet, abyste to věděli, schválně. A to zase nedám asi do toho YouTubeového videa. Ale protože mě to zajímá, jak to vyzkouší, neboli. Šroubek jsem odendal, no, a to víte, že dodrží. Jo, vlastně. Tak schválně. Jo, už jsem to z toho odchlíp. A jako, drželo to, ale nebylo to problematický. Řekl bych, že standardní uživatel by přitom asi neměl pocit, že by dělal něco, co by bylo destruktivní. Takže přesto, že ten pocit jsem měl ze začátku zvláštní, tak bych řekl, že konečný výsledek byl v pohodě. Ještě osadíme backplate pro montáž toho našeho chladiče vodního. Takže je jasný, že tam asi vůbec nic nevidíte. Prostě ze zadu to přiložíme a odpovídá to otvorům, které byly v základní desce a přiložené šroubky s obou dvou stran s jemným závitem použijeme pro připevnění. Tím je základní deska připravená a můžeme ji namontovat do počítačové skříně. Nevím, jestli jsem to řekl při představování té základní desky, ale tato základní deska je zajímavá v tom, že ta krytka zadních konektorů je už přímo přidělaná na té základní desce, nebo není potřeba ji tam dávat samostatně. Takže teď mi stačí jenom tam přidělat distanční sloupky, tady nahoře vidíme dva, tady jsou tři otvory, tady jsou dva otvory, takže tímhle s tím způsobem osadím distanční sloupky. Máme připraveno.
Teďko základní desku osadím. Tadyhle ten distanční sloupek vystouplej, takže deska se nám chytla. A teďko ji přišroubu. Teďko osadíme základní napájecí kabely ze zdroje, neboli 24-pinový kabel a 8-pinový kabel k procesoru. Schválně udělám takovej test, že tam teďko nasadím jenom ten 8-pinový kabel a ne 8-pinový a 4-pinový. A uvidíme, jestli to bude úplně bez problémů fungovat, anebo jestli bude potřeba tam ten 4-pinový kabel doplnit. Myslím si, že i s 8-pinem to bude úplně v pohodě. Chladič máme připravený, je na něm osazený ventilátor, který bude vyfukovat ohřátý vzduch ven ze skříně. Takže já ho teďko vezmu a přimontuju dozadu. Mimochodem, asi mimo kameru jsem tam ten ventilátor, který byl původně v této pozici, odmontoval. Teď už máme osazený všechny komponenty, takže přichází zdlouhavá část vyvazování kabelu. Takže já vám jako vždycky řeknu, kam co zapojím a potom to si udělám zrychleně. Takže tady máme datový a napájecí SATA konektor. Takže napájecí konektor půjde ze zdroje, datový konektor ten pak napojím do základní desky. Úplně to též, co má optická mechanika, bude mít i pevný disk, nebo datový napájecí SATA konektor. Potom bude potřeba ještě osadit grafickou kartu, na tý se zastavíme. A jinak z černého panelu, tak tam je USBčko a ještě tam jsou diody a tlačítka ovládacího panelu. A potom ještě audio konektory neboli mikrofon a sluchátka typou semhle dozadu. Snad jsem na nic nezapomněl, jdem to udělat celý zrychleně. Grafickou kartu používáme GTX 1080 Ti, je to takovejhle model, celkem už nadprůměrný, který má tři ventilátory, to znamená, že chlazení bude dost účinný a bude dost tichý. Tato grafická karta vyfukuje ohřátý vzduch do skříně a tato grafická karta má navíc chladič, který je ještě poněkud delší než samotná grafická karta. Nebo kdybyste si tenhle ten konkrétní model chtěli koupit do nějaký skříně, u který nejste úplně jistý, tak si to ověřte, že skutečně se tam na dílku vejde. Tadyhle už tam ověřený, že to tam sedne úplně parádně. Mimochodem, tahle ta konkrétní skříň umožňuje, kdyby náhodou to byla super dlouhá grafická karta, tak je možný ještě tyhle ty horní koše na pevný disky úplně odmontovat. Já už to mám ale vyzkoušený, že tam sedne. Jinak tahle ta grafická karta je dvouslotová, takže není nejmenší problém. Takže teď grafickou kartu osadíme. Bylo. A jako poslední věc zapojíme napájecí kabel ze zdroje, takže jsou to dva 8 piny, respektive dva 6 plus 2 piny. Tím máme hotovo, takhle vypadá náš extrémně výkonný počítač na hry a streamování. Má v sobě GTX 1080 Ti a úplně nový 8-jádrový 16-vláknový procesor Intel na mainstreamové platformě, který bude přetaktovaný někam k 5 GHz. Doufám, že se vám toto video líbilo, budu rád, když mu dáte like a za chviličku se můžete podívat na výsledky benchmarků tohoto procesoru před přetaktování a po přetaktování. Tak, čau.